Rock Machine Manhattan. Nejlevnější kolo od tohohle českého výrobce. Pojďme se na ně podívat. Čau, Maros Bajstoku, zdravím vás u nového videa. Dneska se podíváme na horský kolo v cenové kategorii 14 až 19 tisíc korun. Jde o nejdostupnější kategorii horských kol. Množí se mi dotazy, co všechno kolo za tyhle peníze vydrží, kde se na něm dá jezdit. Hejteři si na mě dneska asi hodně smlsnou, protože já jsem Manhattana vzal do lesa i do města a vyzkoušel jsem, co vydrží. Vzal jsem ho do podmínek, kde asi 95% lidí, kteří si koupí tady tu kategorii kola, nikdy nepojedou. Pro tuhle kategorii kol zpravidla chodí uživatelé, kteří vybírají svoje první horský kolo nebo kupují kolo pro nějakého juniora. V této cenové třídě je obrovská konkurence. Jde o základní horský kolo, to znamená, tady žádný speciální komponenty nehledejte. O to víc bych se určitě zaměřil na kvalitní, funkční, komfortní a zábavnou geometrii kola v kombinaci s funkčními stabilními komponenty a v hezkém designu. V tomhle případě Manhattan vám má určitě co nabídnout. Když se budeme bavit o designu, tak Rock Machine Manhattana nabízí ve 3 různých specifikacích výbavy v několika různých barevných variantách. K tomu hezkému designu určitě přispívá ten rám, který má vnitřní vedení bouldenu a díky tomu ten design vypadá hezky čistě a kolo z dálky vypadá mnohem dráž. Rock Machine už je celkem známý svými komfortními geometriemi. Používá zvýšený riserový řídítka s krátkým představcem a to pak ve spojení geometrie toho rámu přináší velmi dobře ovladatelný celek. Jak hodně dobře ovladatelný se teď podíváme do terénu. Tady jen tak vyzkoušíme ze srandy trošku nějaký těžší trail. Tohle je malinovka. A vyzkoušíme, co to dělá. Samozřejmě tam cinká řetěz, jo, protože ta přehazovačka nemá brzdu, takzvaný klač. Tak to k tomu není určený, ale samozřejmě díky tomu krátkému představci, který je hravé geometrii, okolo fakt je docela hezky ovladatelný. Takže se to dá. Uvidíme, co to bude dělat tady. Jo, dá se, no. Ty mzdy jsou v pohodě. Trošku to bouchá, ale dá se. Jo. To v pohodě. Když pak začnete jezdit víc, třeba na tom Manhattanu, tak samozřejmě, když půjdete na traily, tak budete limitovaný opravdu tou přehazovačkou, která nemá ten klač, takže to tam lítá vzadu. V případě, že byste to kolo chtěli upgradeovat, tak v rámci nějakých zhruba do 3000 korun jste schopný třeba tam namontovat Microshift Advent, což je 1x9 rychlostí 1146, takže to pasuje na stejnou kazetu, není potřeba investovat do nějakých nábojů, takže to funguje. Musíte vyměnit řadič, v podstatě přehazovačku a kazetu, pak to bude hezky fungovat. Za mě
by bylo ještě docela fajn, kdyby tam třeba byla teleskopka. Je to taky řešitelný, v případě, že byste přešli na ten Advent, tak můžete oddělat vlastně přesmykač a budete vozit jenom ten velký tác vepředu a místo toho vedení toho přesmykače namontujete vedení pro teleskopku, která má sice vedení venkem, to znamená tady dole u sedlovky to jde ven, ale stačí jenom vlastně stáhnout dolů ten bovden a tady dole u středu zas půjde dovnitř do rámu, takže je to relativně čistý řešení a dá se to řešit právě takhle venkovním vedením u teleskopky, ale v rámci té teleskopky zase počítejte, že ta cena toho upgradeu bude v rámci té ceny teleskopické sedlovky někde kolem 4-5 tisíc, ale to už je v rámci toho, co do toho kola chcete investovat. V případě, že byste to takhle brali jako na začátku, tak bych určitě to zvážil tu koupi a šel bych třeba do něčeho vyššího. Tam potom Rock Machine třeba nabízí Bliss TRL 3029, nebo pardon 4029, tam v té cenové třídě někde kolem 30 tisíc už máte vlastně kolo, který je vybavený vším tady tím, co jsem zmínil, plus máte bytelnější pneumatiky, trailovější geometrii toho rámu, ale tohle je samozřejmě nějaká investice. Asi bych přemýšlel třeba o tom Adventu, který je hodně zajímavý v rámci toho, že vlastně řešíte přehazování jenom vzadu, používáte tady ten jednopřevodník. Samozřejmě vám tam zůstane i ten menší převodník, ale ten vám vlastně je k ničemu a ničemu nebrání, že tam prostě ho vozíte a dá se to takhle taky řešit. Jak jste teď viděli, tak tohle bylo jako za mě dost extrémní použití tohohle typu kola na takovýhle traily. Opravdu Manhattan není určený. Manhattan je úvodní horský kolo pro hobbycyklisty, který chtějí jezdit po lese, nějakou pohodičku. Zároveň jsem tím chtěl ukázat, že to kolo opravdu má hravou geometrii a je řiditelný i na takhle relativně složitým trailu a myslím si, že to je jedna z hlavních výhod právě toho základního modelu Manhattan, že nabízí velmi dobře ovladatelnou geometrii toho rámu a při výběru takovýhle kategorie kola někde opravdu v cenové třídě 14 až 19 tisíc korun, tak je právě geometrie kola to, co základní uživatel nedokáže posoudit, protože ji vlastně nevidí. A tady bych opravdu dal Rock Machineu za to, že používá vlastně velmi univerzální hravou geometrii a zároveň je komfortní pro jízdu pro nějakého hobby cyklistu, velký palec nahoru, protože tohle kolo splňuje tyhle podmínky, který hledá právě ten člověk, který hledá nějaký úvodní kolo v té levné cenové třídě. Když se podíváme na výbavu, tak tady před sebou mám model Manhattan 40, což je nejlevnější varianta modelu Manhattan. Najdeme tady převody 2x7 rychlostí, jsou to převody od Shimana, konkrétně přehazovačka a přesmykač modelu Altus. Co se týče hydraulických brzd, tak tady máme kotoučový hydraulický brzdy, jsou to sice základní hydraulické brzdy od Shimana, ale za mě fungují velmi dobře. Asi nejslabším článkem toho celého vybavení je za mě pružinová základní vidlice, je to vidlice Zoom. Můžete tady sice nastavit přepětí té pružiny, ale za mě v této cenové třídě toho moc nečekejte. Zapletená kola jsou použitá srávky VTB i19, jsou zapletená na náboji Shimano a jsou na nich obutý pláště VTB Ranger 29x2.0. Komponentovou sadu pak doplňují riserový řídka s krátkým představcem a sedlovkou, na kterým je sedlo sportovně střižený VTB Volt. Důležitý je, že model je vybavený sice základními komponenty, ale za mě fungují velmi dobře a stabilně. Díky, že jste dokoukali až sem. Pokud hledáte základní horský kolo v dobrém designu s komfortní a zábavnou geometrií, tak Rock Machine Manhattan je určitě zajímavou volbou. V případě, že máte nějaký další dotazy k tomuhle modelu, určitě pište do komentářů pod video. V případě, že se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, budu za něj rád a někdy u dalšího videa. Díky, čau.